slunkem. Jak jinak jsme mohli začít než vánočním slovem? Abych byl v pohodě, musím chodit hezkou a příjemnou cestou a mít kolem sebe prima lidi. No a tady je dneska přece máme. Publikum skvělé. Určitě se ale diví, proč jako dosud každou pohodu nemoderují Katka a Michal. Tak to vám lehce vysvětlíme. Oni jsou už nějací přestárlí. Svítí, svítej dál, lásky zlatem svítí, svítej dál, když to
stalo? Tak to je strašně těžká otázka, protože samozřejmě zpívám od malička. Ve Slunku zpívám tak 11-12 let. To znamená, že jsem začal zhruba, když mi bylo 8, ale své první vystoupení si moc dobře pamatuju. To bylo, když mi bylo zhruba 6 let. Tak jsem vystupoval v pasáži, stál tam takový malý klučík, který stál jak solný sloup a byl rád, že za sebe vydal nějaký lásky, takže dá se říct, že od malička.